děvče z Půlčan, čas 58:18 a je to Káča Gráfová. Počkej, jak jsem může tak něco natančit, ne rovnou. Tak, na 9. místě se umístilo děvče z Peštic, 57:22 a je to Andrejka Kulová. Jardo, nechci něco zatancovat. Když se to děje nějaký kufile. Nechceš pomoct? Nějak moc musím závodnice z Čaznilova, čas 56:15. Marcela Jechutná. Na 7. místě asi paní Hovaru. 137, závodnice na místě 55, minut 19 vteřin. Anka Mrázová. Pro mě si vyhrála! 6. místo, závodnice z Tušní, 54 minut 41 vteřin. A je to závodnice, která už tady párkrát závodila. Je to Nikola Vlasáková. Jen se probudím, jen mi nezamasí sejky. Závodnice, která se umístila na 5. místě. Čas 50 minut 10 vteřin. Předjela mě. Já jsem se nechal předjet, protože ona měla takový plavky za ruku. Mě to motivovalo a vydržel jsem chvilku za ní jet a pak jsem... Jak jsi se udělal? Jsou závodnice se startovním číslem 131. Je z Roupova, je to Šárka Zežlová. Tato závodnice je taková malá perlička. Ty boty, co vidíte, ty kroksy. Ty prakticky nesundala. Ale je lamník na kole a i ní běžela. Takže ještě nepodleží na ty boty. Nechceš udělat špílku na boku. Do rána. Na 4. místě závodnice z Bojně, 50 minut 9 vteřin, startovní číslo 179. Už je to tady vítězka triatlonu v Roupově a je to Jana Valentová. Je to pěkný svítí sluníčko, že? Ale to je krásný. Je to dobré. Bývalý závodníci už mají taky pořádný dekol, že jo? Jardo, to je tvoje mimi. To je moje mimi. To si mrdák, jo, tak... Chceš šampion, ne? To ukřičíme znovu. Já jsem právě něco slyšel. Nemluv o tobě. Místo 49 minut 36 vteřin. Startovní číslo 180. Je to žena z Neuraz. Moje spolužačka, je to Maruška Svejkovská. Maruška už jezdí hodně dlouho a Ty jsem jí je krásný. závodnice, která je na 2. místě, dělá čas 47 minut 52 vteřin, je Bude si brát svoje bicí nebo startovní číslo 147. A druhá. Kojela mezi kolem a během. Kojela mezi kolem a během. A je to Jindřiška Vejstová. Já doufám, že neztratila mlíko v té vodě. Asi byla dostatečně teplá. Začínáme ten rytmiček. Nějaká nebo to jí. Tak máme
Máme tady vítězku, máme tady vítězku. Máme tady vítězku. Čas 45 minut, 28 Vem si Amplion! Vem si Amplion! 45 minut, 28 vteřin. Startovní číslo 135. Obec Cehnice u Strakonic. A co mi říkal Honza Karásku, tak vůbec neměla přijet. A je to Jana Pichlíková! Pro mě vítězka. První. Vítězka pro všechny i pro mě. Ty si dobře se ty. No, telefon. Vůbec jsem tady nevěděl, že to vůbec na trasu. Asi s naším výkonem asi jsme ji nemohli podporovat. Prosím, teď jsme se přejít do... Já jsem ještě nesnášel. Velký potlesk pro vítězky! Odkud bude mrkát, bude konec světa! Ještě nebylo dneska. Tak šlo to brzo. Mě tady vůbec Jo, čau. Ty si nemohl přitáhnout. kdyby byl hajzlovat, nebyl hajzlovat, dotáhnu kritičku. Byl tam jeden studentí, který by jel, tak se jeho student. Jeho student. Si věl? Na 9. místě, hodina 30, 11, takže On tam nechodí nebo malý rozdíl, A tam jdu. neurazí, Pavel Haclík. Kdo tady je, tak přijďte. Místo, hodina 27, Plzeň, Petr Jelínek. Co děláte, když neběháte? 7. místo, hodina 24, 57, 58 závodníků, kteří dojeli a prvních 10 rozdíl 10 minut, to znamená, vešli se tam každý cirka po minutě. To znamená opravdu malý rozestupy a my si uděláme skupinu a kategorii elite. No, bez země. To tam budeš ty, ale. To říkám. Na 6. místě, hodina 24, Plzeň, Honza Karásku. Hodina 24 minut, měl čas závodník z Plzně, Ale ten běžel tak to 117, Ondra Moudrý. Hodina 23, 48 vteřin, Praha, Jan Kermicer, pardon. To jsou rychlí koně z Prahy od Kuby, Bendy se skočí. Jsou nasypaný. A máme tady poslední tři, jedna. Hodina 22, 6 vteřin, závodník z Plzně, startovní číslo 27, Petr Janoušek. Startovní číslo 128, hodina 21:57, Rokycany, Jiří Kunc.
tady vítěze kategorie zajíčků do 40 let na triatlonu roku. Je to závodník, který zajel trasu 500 metrů plavání, 20 km, 5 km běh za hodinu 20:55 vteřin. Je z Plzně, startovní číslo 129 a je to Petr Čížek! Kdyby pořádně dotáhl šlapátko neboli pedál Oldovi Lukášovi, tak by vyhrál Olda Lukáš. Takže ještě jednou, na prvním místě Petr Čížek, druhé místo Jirka Kus, třetí Petr Janoušek. Že to není. Mladý muži. Že mám udělat auto? Ukáž! Ukáž kámo! Já jdu tu baníkovat. Ukáž to! Tak až budete připraveni, tak řekněte nějaký úsměv. Tak můžeme, tak všichni se koukáme, velký úsměv. Ano. Děkuji. Já jsem musel.